Dobrý den, zdravím vás, přátelé. Já jsem velmi rád, že v dnešním videu můžu vám představit mého kolegu, který se jmenuje Tomáš Lukavec, a jsem si jistý, že pokud jenom trošku sledujete internet, tak vám nemohla uniknout docela, až bych řekl, bombastická kampaň. Tomáše znám sice jenom krátce, ale i přes tuto krátkou dobu na mě zapůsobil svoji obrovskou invenci a kreativitou, a Tomáš je specialista na značku a osobní značku. Možná, že mnozí z vás se s tímto problémem nebo s tímto tématem setkali, možná, že někteří ne, a protože já jsem network coach, zabývám se, prostě pomáhám lidem vydělávat peníze v síťovém marketingu, tak mám na Tomáše připravenou tady tu otázku. Tomáši, osobní značka a síťový marketing. Jde to dohromady nebo nejde to dohromady? Tak Jirko, já tě tady zdravím. Tak... Ahoj. Ty jsi teďka dal takovou škálu informací. A já chci jenom říct, že ta bombastická kampaň, o které mluvíš, jestli to lidi třeba neznají, tak je to Banán za milion. Takže já teďka jsem všude s banánem. Banánzamilion.cz, kde právě učím tu osobní značku. A tvoje otázka, co má společného networking a budování značky? Ano. Já se ti, Jirko, přiznám, že já jsem začínal na síťovém marketingu a já o tom mluvím zcela otevřeně. Já o tom vím. Ano, ty o tom víš. A já jsem tři roky jsem figuroval v různých korporacích, v různých firmách, které jsou postavené na síťovém marketingu. A byl jsem jeden z nejlepších prodejců v jednom roce, kdy se mě podařilo v jednom měsíci s jedním klientem, velkou firmou, zavřít kontrakt za 1,5 milionu, takže mám v sobě ty prvky síťového marketingu. Vím, co to je síťový marketing. Nicméně síťový marketing jsem opustil, a protože jsem tam nenašel svoje naplnění, svůj příběh. A založil jsem firmu, kde dneska buduju ty příběhy a pomáhám právě osobnostem i firmám budovat svůj zisk na příběhu, na tom, jak se stát jedinečný. Ale já jsem neodcházel s tou záští, protože mnoho lidí ze síťového marketingu odchází s tím takovým pocitem, jako i to je prostě vysávací systém a jo, prostě nebyl jsem tam nejlepší a prostě co po mně pořád chtěli a pořád se člověk musí dřít. Jo, nebo já nevím, co ty teda jako třeba slyšíš kolikrát, ale já to, co slyším, tak mě to mate. Já potkávám nejrůznější lidi. Já potkávám také lidi, kteří říkají, je to ten nejlepší biznis na světě, jo, takže záleží. Já si myslím, že síťový marketing, to je prostě model, který tvoří lídry, ať si budeme říkat, co si budeme říkat. Je to systém, kterém, když ty tu svoji značku buduješ, tak je to systém, který nejrychleji reaguje. Jo. Když ty si značkou v síťovém marketingu a v tomhle systému, toho multilevelu, řekněme, tak když tvoji značku už znají ostatní kolegové a znají klienti, tak tvoje značka se strašně rychle dostane nahoru, což mi přijde naprosto unikátní. To se třeba v běžných korporátech neděje, studuju. Jo. Takže budovat tu značku, obzvlášť v síťovém marketingu, je strašně důležitá věc. Protože jenom ty značky, které jsou vybudované, ty jména, vy, když budujete to své jméno v tom síťovém marketingu, tak ten váš nárůst může být stokrát větší, než je třeba váš nárůst, i když budete dělat to samý v běžné firmě, v běžném korporátu, což je zajímavá věc třeba. Ano, ty jsi zmínil slovíčko osobní příběh. Já bych řekl, že v tomto síťový marketing má určitý náskok, protože zde i v mém programu mám nějaké kapitoly této tematice věnovány. Pracujeme s osobním příběhem a víme, že v síťovém marketingu osobní příběh je náš pracovní nástroj. Existuje dobrý a špatný osobní příběh? Na toto téma můžeš říct pár slovíček? Řeknu ti, neexistuje dobrý nebo špatný, existuje vyřčený a nevyřčený příběh. Já spíš sleduju to, že mnoho lidí se bojí říct si svůj příběh a bojí se ho sdílet. A nebo říkají naopak jenom to hezký a jenom to nejlepší. A já nevidím mezi lidma rozdíl v tom, jestli ten příběh je dobrý nebo špatný, protože příběh každého z nás je jedinečný a má svoji nádheru, má své kouzlo. A někdo ho umí vyprávět lépe, někdo ho umí vyprávět hůře. To je právě to, co třeba my společně děláme, ty děláš v té své kampani, já dělám v tom Banán za milion. Já ty lidi učím, jak ten svůj příběh vyprávět, tak aby ho pochopili ostatní a aby se stal jejich nejcennějším prodejním artiklem. Protože ty máš jméno. A to je nescizitelné. Ale musíš to tak umět odprezentovat. Tobě vezmou, můžeš přijít o peníze, můžeš přijít o firmu, můžeš přijít o rodinu, o přátele, ale o své jméno nikdy nepřijdeš do konce života. Pokud si nevezmeš třeba Nováka, seš Libuše Zemanová, že jo? Já vím, že Tomáš už je aktivní prostě v biznise několik let, nicméně měl jsem to štěstí, že jsme se potkali poprvé na jedné akci, která ho
možná byla na začátku toho raketového tvého vzestupu. A mám na tebe záludnou otázku, možná, že tě s ní překvapím. Dobře. V těch posledních týdnech od té akce, o které hovořím, najdeš nějaký aha moment, něco, protože vidím, že ty pracuješ v obrovském tempu, hodně děláš rozhovory a tak dále. Je tam něco, co tě překvapilo, nebo nějaká sebereflexe, něco? Teď v tomto setkání, když jsem tě překvapil s touto otázkou, něco, o co bys se podělil, nebo? Už. To je nesmírně mnoho. Ale já úplně, víš co, Jirko, já to mám, já třeba nerad říkám o sobě, že jsem na něco odborník nebo expert, protože to je pro mě tak nedokončený slovo, ty pořád se musíš učit. Já říkám radši, já jsem student, já to studuju, já to prozkoumávám, já jsem ten dobrodruh, ten badatel. A já jsem rád, když mě ostatní říkají expert, ale to jsem jen díky tomu, že já to objevuju. Ale to, co mě překvapilo hodně v této kampani, je to, že ten příběh opravdu funguje. Já totiž to vidím na klientech, já když řeknu Markovi, Jirasovi, prostě Marku, poděl se o ty věci, řeknu Andymu Vincenovi, ať prostě to otevře světu, nebo řeknu velkým firmám, když jdu do Remaxu nebo do Rajvky, a řeknu těm zaměstnancům, ať otevřou ten svůj osobní příběh, ať se neschovávají za firmou, tak vidím, že to výsledky má. Ale teďka v tom okamžiku, kdy to zveřejňuji já, ten svůj příběh, protože to je poprvé vlastně v dějinách, já jsem byl vždycky v pozadí tak velkých projektů, takže poprvé vlastně odkrývám to své know-how a mám připravené materiály a to všechno tam už čeká na ty lidi v tom programu Banán za miliony, tak vlastně vidím, že když já ten svůj příběh dám světu, tak on to funguje. A to je to, co mě překvapilo hodně v této kampani, to je takové to aha překvapení, když si řekneš sakra, no jo, i já to vlastně učím a já vidím ty výsledky na ostatních a teď to vidím sám na sobě, protože ty lidi, ten můj e-book, který už stáhl přes 27 000 lidí, to... Neuvěřitelné. No. Blahopřeju to. Díky moc, jo, to... Myslím, že to není konec ještě. Není to konec, není pořád to stahuje, je to fronta na banány.cz, kde jsem vlastně zveřejnil ten svůj příběh a dal jsem do kontextu svého příběhu to budování značky. To, jak za sebe udělat tu špičku na trhu a jak jít konzistentně za tím, abych já si jednou řekl, jo, tak mám za sebou odkaz a šel jsem tou cestou a vím, co jsem udělal na tom světě. Takže ty lidi to milujou, ty lidi mě píšou na Facebook, píšou mě e-maily, hele, ty jsi ten kluk z benzinky, hele, ty jsi ten kluk, co prostě na té vysoké škole se zbláznil, založil jazykovku, pak utekl do New Yorku, kde chodil po ulici a prostě pozoroval lidi. No prostě jsou tam takový úžasný věci, které lidi dneska mě píšou a funguje to. Takže to je jeden z těch aha momentů. Krásně, musím říct, že to je obrovská synchronicita, protože já jsem měl v posledních týdnech několik rozhovorů, kdy taky hovořili ve vztahu se mnou o guru a tak dále. Je pravda, když zavolám svému programátorovi, tak on zvedá telefon a říká a halo guru, jo, co si přeješ? A já odpovídám úplně stejně jako ty. Já se považuji za studenta a skoro bych řekl se modlím, aby vždycky ve mně zůstal ten postoj učit se, neustále se učit a to doporučuji každému, protože každý den je příležitostí stávat se lepším. Jenom nesmíme si sami moc myslet, že jsme až moc velcí guruové, jo? A potom je to příjemné. To je, já bych třeba divákům, kteří nás sledují, dal takovou výzvu, jestli mi to dovolíš, drobnou. Pěkně, pěkně. Protože já se s tím často setkávám a lidi, když se stanou tím odborníkem nebo tím expertem a začnou tomu příliš věřit a příliš tomu propadnou, jo, to se stává, tak najednou zjišťují, že po roce po dvou, že už najednou se tak nevyvíjí, že nerostou, jo, v tom svém oboru. Jo, že prostě vlastně jsi spokojený sám za sebou, jsi jako v tom klívečku, kde jsi fajn a všechno je dobře. A já bych vám rád dal takový drobný test, a takovou výzvu, protože podle mě spadnout do tohoto tarifu, to, že už nerostete a jste spokojení sami za sebou, to je první předzvěst toho, že půjdete dolů, to je taková ta burzovní křivka. Tak zkuste si sednout teďka, sedněte si, vezměte si tušku, stopněte si klidně tohle video a napište si otázku, to je první krok. Co by se stalo, kdybyste o všechno teďka přišli? To je první otázka, na kterou si zodpovězte. Jak by to změnilo váš život, dosavadní život? Kdybyste přišli o svůj majetek, o svoji manželku, o manžela, o děti, jo? Kdybyste přišli o všechny ty standardy, které teďka máte a které žijete, jo? To si napište. Druhá věc, druhý krok, napište si, co by byla hnedka první akce, kterou byste podnikli, abyste se dostali zpátky tam, kde jste. Takže druhou otázku si zodpovězte, to je druhý krok, jaká by byla první akce, abyste se dostali zpět tam, kde jste teď.
A zkuste si potom z těch dvou kroků porovnat to, jestli to dojde k tomu výsledku, zkuste si sami sebe zodpovědět, jestli to dovede, jestli to zvládnete najít tu akci, najít tu činnost, kterou byste se dostali zpátky do toho stavu, kdy máte tu firmu zpátky, kdy máte ty peníze, které vyděláváte, kdy máte zpátky ty vztahy a kontakty, s kterými pracujete. A doporučím vám třetí krok, abyste to dneska udělali, když jste o to nepřišli. Protože to je ta činnost, to je ta aktivita, která je nejdůležitější ve vašem životě. To je ta jediná výzva, jediná aktivita, ta činnost, která je pro vás opravdu prioritní a která je srdcem vašeho biznesu, srdcem vašeho projektu. Takže tuhle činnost si zkuste v následujících příštích 14 dnech udělat. Udělejte přesně tu aktivitu, kterou byste udělali, abyste všechno, co teďka máte, dostali zpět. Já vám garantuju, že se vám z několika násobí váš pohled na váš biznis nebo na váš projekt a může se to promítnout do zisku, do vztahu, do kontaktu. Jo? Já vím, Tomáši, že tvojí oblíbenou osobností je Donald Trump. A shodou okolností tu otázku, kterou ty si položil našim divákům, tak mu položil Donaldu Trumpovi na jednom velkém setkání jeden redaktor a on mu dal otázku, co byste dělal, kdybyste o všechno přišel a začínal z nuly. Víš, co odpověděl? Ne, to vám se říct. On řekl, našel bych si dobrou firmu v síťovém marketingu, vyhrnul bych si rukávy a dal bych se do práce. Jak toto řekl, tak obecenstvo začalo pískat a on na to docela trefně reagoval a vidíte, to je ten důvod, proč vy jste tam dole a já jsem tady nahoře. To je úplně nádherný, to je úplně to dokumentuje přesně. A já k tomu nemám co říct, tam o to je obsaženo úplně všechno. Možná na závěr mě tak napadlo z toho tvého aha momentu bych mohl říct, nedávno jsem našel pěkné přirovnání k slovíčku pokorný. Pokorný, jinými slovy, učenlivý. Čili já bych možná popřál nám všem na závěr, abychom byli pořád učenliví. Tome, byl to velice příjemný rozhovor. Přeju ti, ať se ti daří, ať jsi hodně úspěšný. Díky moc, Jirko, za pozvání. A já chci jenom dodat, že jsem v nedávné době zjistil, že já jsem podle karmy číslo 8. A představ si, co je můj obrovský úděl v životě. No, jsem zvědav. No, právě ta pokora. Je. Takže to je, jsi mě nahrál a já musím říct, že v tom programu vevnitř, když se tam potkáme s lidmi, nebo i s tebou, protože vím, že jsi taky v tom programu, že mě sleduješ, tak ta pokora opravdu v tom pochopit sám sebe a říct si, jako ten Donald Trump, proto já jsem tady a vy jste tam. A přitom být v klidu a nebýt tom egoista, arogantní, ale úplně srovnaný s tou situací, to je tak nádherná pokora v tu chvíli, protože ty lidi, oni prostě si řeknou jo. Být sám sebou, být pravdivý, být autentický. Existuje lepší značka? Neexistuje lepší. To je to, co právě učíme v tom programu. Takže já se tam těším a jsem rád, že tam seš. Takže díky moc a mějte se. Mějte se, ahoj.